Děkujem. Čas se naklíril a my musíme dát poslední písničku, protože už bude načtená další stage. Takže dáme vám věc, která se jmenuje Roky. Na to už máš. A jinak, pokud budete nějaké další písničky chtít slyšet, tak říkám, Basák má narozeniny. Když mu koupíte panáka, on vám klidně ještě zahraje. Šeptají se na roky a pivo daje. Chastu plný potoky, je to celkem fajn. Tohle je jen začátek, ještě se trochu snaž, roky na to už mám. Škánu záda